Takže čau lidi, já jsem Gogi TV a vítám vás u Dáše a dneska si zahrajeme s názvem Bed Wars. Tak jo, jdeme na to. Jinak hraju na serveru Qplay, možná IPinu máte v popisku, nevím jako, jak to tam, no ale tak jo. Takže, hezky si postavíme tady na střed, protože to potřebujeme se postavit na střed. Jinak jakože potom jakože nic, no. Tak tady irony si vezmu, mám 2, potom 3 a máme na meč, pohoda. A tak jo, já si teda stavím na střed, ale zase se bojím, že tam někdo bude a on mě zničí postel a on mě zabije a už nebudu hrát. No, ale jako co se dá dělat, no prostě jako. Tak hezky děkuji za gold, pane. Jak? A co je tady nahoře? Irony, jo? Irony. Hele, já už normálně mám na ten nejlepší meč, ale já si nebudu kupovat meč. Jestli budu kupovat luk. Či to tady trošku takhle zazdíme, aby se sem nikdo nedošťala. Prostě tak. Tak, hezky pěkně. Ještě si zebereme bronzy a uděláme si takovou tu výbavu. Takže luk, to je za 5 goldů. Takhle. Tak. Za 1 gold si koupím tady krumpáč. 2, aha, my jsme, no tak 2. A za 7 si koupím tohle. Hej, kámo, to vyšlo nejvíc. A ještě tady, počkat, ještě tady tohle. Jak kdyby se někdo, ty vole. Kámo! Tak jo, jsem zpátky a trošku to trvalo, než jsem se zase připojil sem, protože jako prostě nevím, a máme tu dobrou mamku, já si to dám takhle, aby se to moc nelagovalo, a to stejně se to laguje jako moje mamka, takže vole dáme 6, aby si to jakože nějak toto, no tak jo, takže teď nebudu se stavět na střed. Prostě ne. Si zastavím moju poštel. Tak jo. Ty vole, mě verže myš furt. Já jsem se ještě do té doby nekoupil prostě myš pořádnou. Prostě na klikání a prostě na všecko. Poslouchejte. Fuck my life. No. Tak jo, takže já už bych si postavil. No takže. Jdeme na střed možná, ale kde to už máte zničenou postel. Tak jo. Tak. Hezky pěkně a tam. Jako tam nejdu. Tak hezky pěkně. Aha, no tak to stavím trošku blbě. Tady to nějak zazdíme, nějak pořádně. No on to vlastně přeleze a i takhle ten týpek. No to je jedno prostě. Prostě se jdeme vybavit zase jako minule. Já doufám, že náš už nikdo toho jako nezruší. A 9 máme, takže si koupíme tohle, nevím, ploť. Jo, a krompáč. Jo, tak. Že jsme vybavení, což je poměrně jako dobře. Hezky, dobře, ne, jak jsem to říkal? Ne. Dobře, jo, takhle.
No a já, proč jsem to sakra dělal tohle? Mám bloky, sakra, co dělám? Jako. No, takže my pojeme takhle, sem. Mudrý už nechce normálně zničit. Ty irony, ne, tady. Takže máme tady cheatera hezky, pěkně. What the fuck? Kámo, je ti to normální? Jak se ten hack jmenuje? Čeko! Neser mě, vole! Ne? Hajzl jeden, blbej. Já mu tak rozbiju. A proč si, vole? Proč jsou cheatři? Kilaura, hezká Kilaura, kámo. Tady nehraju na tomhle! Coinu 0, what the fuck? To jak se mohlo mít 0 coinů? Ne! Takovej blbej... Já tohle nemám rád prostě. Tak jo lidi, já bych se pro tyhle bedwarsy rozloučil. Pokud se vám tyhle bedwarsy líbily, nezapomeňte dát like a popřípadě odběr. Já se s váma loučím a možná až budu mít Orogo si stáhnu jakýhle huzuny. Budu cheatovat všecko tam. Tak jo, aha, džusák. Jak si to vypí? What the fuck? Tak jo, až budeme v další hře, tak se vám ozvu.